Dobrý den, dámy a pánové, mám tady vedle sebe kamna Nordica Fortune, jak se říká italsky. Jsou to kamna krásná, celokovová, vlastně celolitinové provedení, plus obložení kachlema, tady krásná červená Bordeaux, můžeme to mít i v bílé barvě. Kamna mají vlastně výkon 7 kW, jsou takové válcového typu, to znamená, je to jeden z těch druhů v tomto segmentu. Nabízejí obrovská dvířka, velké topeniště, no tak pojďme se na něj podívat trošku detailnější. Celý vršek kamen tvoří kachle. Když si jdeme níž, vidíme obrovská dvířka. Zase celolitinový rám, v tom krásný panoramatický sklo, to znamená, že je zahlý. No a dole starý známý dobrý šuplíček. Pojďme se podívat dovnitř. Ty kamna mají 7 kW, to znamená, to topeniště je dostatečně veliký. To bílý, co tam vidíte, tak je speciální materiál, který je vyvinutý tak, aby měl co nejlepší akumulační a pak ty vyzařovací schopnosti, ale zároveň byl i odolný proti mechanickému poškození. Ano, tušíte správně, dole je rož, který po otevření tohoto krásného šuplíčku bude roštovat. V levé straně i v pravé straně jsou umístěny klapky pro uzavírání primárního a sekundárního přívodu vzduchu. Zavřu šuplík, zavřu dvířka, kamna mám připravená na použití. Firma Nordica vznikla v Itálii v roce 1967. Proč jsme si vybrali právě Nordiku? No protože má celokovová litinová kamna, kvalitní kachle, super sporáky, výborná peletová kamna, což je budoucnost. Ale hlavně neustále mají nové inovace, to znamená systém EVO, systém B2, to znamená jejich tři hlavní cíle. Co nejnižší emise, co nejnižší spotřeba paliva a co nejvyšší efektivnost a účinnost. Na těchto třech hlavních pilířích Nordica staví a to se nám líbí, protože každý chce mít kamna, který budou nejvíc topit, nejméně spotřebovávat dřevo a ještě budou pěkně vypadat. A to je právě Nordica. Na závěr bych vám určitě doporučil se na kamna přijít podívat osobně, k nám na prodejnu, protože podle obrázku se to vybírá hodně těžko. Na vlastní oči, když všechno uvidíte, tak je to úplně o ničem jiném. Vidíte tu barvu, ten materiál, opravdu tu masivnost těch kamen a to je to hlavní, na co se pak chcete další 20-30 let doma koukat přece. My kamna nejenom prodáváme, ale i instalujeme, prostě provádíme kompletní servis a služby na klíč spojený s kamnářstvím, topenářstvím, prostě veškerý požadavky zákazníků splníme. A dokonce, pokud si necháte od nás kamna nainstalovat ve vašem rodinném domě, dostanete 15% sazbu DPH, to znamená ne 21, ale 15, 6% je doma.